Dnes je 6. července a jsme na takovém, dáli se to tak říci, číselném přelomu. Dnešní den je 187. od začátku roku a do konce roku zbývá 188 dní. Jako každoročně dne 6. července si připomínáme upálení kazatele a reformátora mistra Jana Husa, ke kterému došlo v roce 1415 na Kostnickém koncilu. Státní svátek, den upálení mistra Jana Husa, připomíná mučednictví Jana Husa, českého kněze, náboženského reformátora a univerzitního profesora, který proslul díky obhajobě církevních reform během počátku 15. století. Mistr Jan Hus byl římskokatolický kněz, Český středověký náboženský myslitel, vysokoškolský pedagog a reformátor a kazatel. Hus byl po Janu Wiklifovi, jehož myšlenkami a argumentací byl inspirován jedním z prvních reformátorů církve, který téměř o jedno století předběhl své následovníky, reformátory Lutera, Kalvína a Cvingliho. Jen si připomeňme, že Jan Hus od roku 1398 vyučoval na Pražské univerzitě a v letech 1409 až 10 byl jejím rektorem. Ve svých náboženských pracích kritizoval mravní úpadek, v němž se ocitla katolická církev. Katolická církev ho označila za kacíře, jeho učení za herezi a v roce 1411 jej exkomunikovala ze svých řad. K odkazu Jana Husa se hlásili husité a později i další církve a společnosti vzešlé z české a protestantské reformace. Husité zahrnovali většinu české populace v Českém království a vytvořili tak velkou vojenskou sílu a během tzv. husických válek porazili několik křížových výprav. O století později bylo více než 90 obyvatel českých zemí nekatolické. A někteří stále následovali učení Jana Husa a jeho nástupců. A jistě si netřeba připomínat, že smrt Jana Husa vedla k husickým válkám, ve kterých jeho následovníci bojovali proti římskokatolické církvi. Myslím, že není na škodu si připomenout, že dnes je také světový den polibku. A teď už pojďme krátce do historie. Začneme tím, o čem jsme už mluvili – v roce 1415 podle rozhodnutí Kostnického koncilu byl Jan Hus jakožto domělý kacíř upálen na břehu Rýna. Roku 1419 český král Václav IV. dosadil na českém městě Pražském nové končely převážně z řad husových odpůrců. V roce 1453 uznali moravští stavové Ladislava za zemského pána jako markaběte roku 1658 mladičký císař Leopold I uděluje dvorní knih tiskařce lidmi leselčanské právo na vydávání prvních pražských německy psaných tištěných novin. V roce 1771 vyšel císařský robotní patent pro Slesko, robotovat se mělo tři dny v týdnu. A v roce 1850 došlo k připojení předměstských obcí k Brnu. V Roku 1851 bylo vydáno vládní nařízení umožňující úřadům po dvojí výstraze o své vůli zastavit vydávání libovolných novin. V roce 1925 vrcholí konflikt s Vatikánem kvůli zrušenému svátku Jana Nepomuckého a novému památnému dni Jana Husa. A v roce 1928 Komunistická strana Československa se navzdory zákazu pokusila zorganizovat velkou demonstraci na Václavském náměstí v Praze, takzvaný Rudý den. Pokus skončil neúspěšně, bez zájmu Pražanů. V roce 1961 začal vysílat nově zřízené televizní studio Československé televize v Brně. No a pohled do historie ukončíme rokem 1964. To se v Liverpoolu uskutečnila premiéra prvního filmu skupiny Beatles Perný den. Dnešní začátek neměl připomínku přesního jména a je prost v také pranostiky, leč nechybí teplotní rekordy k danému tedy dnešnímu dni. Nejnižší teplota byla naměřena v roce 1962 8,8 stupně Celsia, a nejvyšší pak v roce 1922. To teploměry ukázaly 35,1 stupně Celzia. Jsme na konci dnešního úvodu a můžeme se vydat do mediálního prostoru, pokud možno mimo mainstream. Dnes začneme ruským zgradem, abychom se dozvěděli, jaký pohled má ruská strana na to, co se v současnosti děje ve Francii. Takže je tu Valeria Verbinina a článek s titulkem Pogromy ve Francii posílili spojence Ruska. Vlna nepokojů, která zachvátila Francii, způsobila zemi nejen ztráty ve výši stovek milionů eur. Zdá se, že dochází k politické změně, neboť prezident Macron rychle ztrácí popularitu a ostatní politici získávají body a mezi nimi i Marine Le Penová, ta samá, která se zasazovala o uznání Krymu za ruský. Když protesty ve Francii ustoupily, prezident Emmanuel Macron na setkání se starosty měst postižených nepokoji prohlásil, že se situace vyvíjí příznivým směrem. Jak dlouho bude trvat, než bude obnoven klid? V nadcházejících dnech a týdnech budeme mimořádně ostražití. Přesto se zdá, že vrchol nepokojů z pevních dnů, kterých jsme byli svědky, je již za námi. Více než dvě stovky starostů doma obtěžkaných otázkami, kdo a jak zaplatí škody, požadavky na pořádek a navíc výhruškami si vyslechli obvyklý Macronův projev z odkazy na republiku, národ a priority stejným způsobem, jako dav komparzistů na filmovém plátně naslouchá hercově řeči, jejíž obsah je předem znám. Něco se však změnilo. Macron po setkání se starosty šel jednat s policií a mimo jiné řekl, že zvažuje možnost pokutovat rodiny nezletilých, kteří byli hlavní hybnou silou nepokojů. Faktem je, že Francie má přísné zákony týkající se rodinného práva a rodičovské odpovědnosti za děti. Pokud tedy chcete, můžete se postarat o to, aby tyto zákony byly v tomto případě uplatněny s vyhlídkou, že obvinění půjdou na dva roky do vězení nebo zaplatí pokutu až 30 tisíc eur. V soudě podle toho, jak francouzská média tuto informaci chrlí, Macron skutečně sonduje půdu, jak bude veřejnost na jeho iniciativu reagovat. I když to ani není jeho iniciativa, ale jeden z návrhů, které předložila pravice v prvních dnech nepokojů. Vzhledem k tomu, že Macronova vlastní pozice byla otřesena především umožněním nepokojů, a to s takovými důsledky, snaží se horečně přivlastnit si triumfy svých soupeřů, aby je připravil o výhodu. Zároveň nesmí dělat příliš drastické kroky, aby nestratil důvěru vlastních příznivců a také nesmí působit příliš nerozhodně, aby se proti němu nepostavila celá společnost. Francouzská krize vážně ovlivnila postoj veřejnosti k politickým stranám. Podle posledního průzkumu pro deník Le Figaro v něm respondenti zjišťovali, zda jsou spokojeni s postojem toho či onoho politika, a tady předstihla Macrona vůdkyně strany Národní fronta Marie Le Penová. 39% dotázaných uvedlo, že její postoj považuje za správný. Macron získal 33%, ale 80% se rozhodlo, že nejsou spokojeni s postojem Žána Luka Melenšona, lídra levice. A to není náhoda. Melanchon, zvyklý flirtovat s chudými lidmi v sousedství, když vyšlo najevo, že byl zavražděn Nael Merzuk, rozhodl, že to je jeho chvíle slávy a vydal se odsoudit policii za všechny její chyby. V prvních hodinách se zdálo, že zvítězí. Když však vypukly nepokoje a centra měst se ocitla v plamenech, kivadlo nálad veřejnosti se vychýlilo úplně jiným směrem. Mellenshaw příliš spoléhal na zkušenosti z roku 2005, kdy došlo pouze k lokálním nepokojům na předměstích. Rozdíl mezi současnými událostmi a důvod, proč ve Francii zapůsobili tak ohromujícím dojmem, spočívá v tom, že se najednou ukázalo, že davy výtažníků mohou jít do míst, kde žijí lidé s velmi rozdílnými příjmy, zapalovat jejich auta a rabovat obchody. Francouzi však mají ve zvyku soucítit s chudými, ne však tehdy, když jsou obětí své vlastní bídy. Mélenchon tuto nianci nevzal v úvahu a nedokázal včas změnit své způsoby, za což se od něj zbytek levice silně distancoval. Šéf socialistů Olivier Faure a Fabien Roussel, šéf FCP a šéf republikánů Eric Ciotti ho dokonce označil za nebezpečí pro republiku. Na rozdíl od Melenšona se Marine Le Penové podařilo předvést mimořádně vyvážený postoj. Například zákaz vycházení je nutný, ale ne všude, ale tam, kde to úřady považují za nezbytné a výjimečný stav by měl být vyhlášen jen jako poslední možnost, když je jasné, že jiná možnost neexistuje. Politolog Benjamin Morel poznamenal, že strana Marine Le Penové má určitou strategii, která se jí vyplácí. Ještě více než zbavit se své negativní imič, chtějí vzbudit důvěru. Snaží se tedy zvolit vyvážený postoj v kontextu kládě, která selhává, levici, která plácá nesmysly a republikánům, kteří pravidelně upadají do extremismu, což ještě více zamotává politickou Ukrajinu. Spolupracovník Marine Le Penové Jordan Bardella v televizním projevu uvedl, že prezident Macron fakticky odsoudil střílejícího policistu ještě před ukončením vyšetřování, čímž porušil všechna právní pravidla. Bardella poznamenal, že Nailova vražda byla použita pouze jako záminka k házení zápalných lahví na policisty, a to v době, kdy hlava státu svými výroky zároveň diskreditovala celou policejní instituci. Byl to právě Bardela, který jako jeden z prvních přišel s myšlenkou, že by se měly uplatňovat zákony vůči rodičům, kteří neplní řádně své povinnosti a umožňují dětem páchat trestnou činnost. Vidíme vlnu násilí ze strany těch, kterým Francie dala vše. Dostali všechno, bezplatné školy, levné bydlení, možnost začlenit se do společnosti, poznamenal. Podle jeho názoru úřady příliš pozdě pochopili, že je třeba zavést pořádek, mezitím ve Francii už běhá pět tisíc gangů, většinu trestných činů páchají nově příchozí. Vláda se na migranty stále dívá skrz prsty a zákony, které by měly trestat trestné činy, nefungují. Ještě ostřejší vůči Macronovi a jím prosazované politice je Nicolas de Poenia, líder strany Povstaňte Francie. V rozhovoru pro Suite Radio zhodnotil dění ve Francii jako partizánskou válku a katastrofální situaci, k níž vedl soubor faktorů. Spravedlnost musí fungovat. Máme zákony, které nefungují. Neexistuje bezprostřední vazba mezi zločinem a trestem, a to ani v případě, že dojde například k útoku na policistu. Společnost nemůže správně fungovat, pokud za zločin není žádný trest. Ve všem ovšem panuje obrovská paralýza. Ve školách má žák vždycky pravdu, což má neblahé důsledky. I když žák napadne učitele, zůstane nepotrestán. Macron obvinoval videohry, hrají se po celém světě. Teď obvinuje sociální sítě, ty se hrají také po celém světě, ale nějak se v nich bouříme jen my. Migranti jsou obrovský problém, Francie podle něj nedokáže asimilovat 150 tisíc migrantů ročně, a to mluvíme jen o těch, kteří přicházejí legálně. Pod vlivem levice se nám snaží vštípit komplex viny a tvrdí, že se s nimi zachází rasisticky. To je lež. Neexistuje méně rasistická země než Francie. A Dipon ani já uzavřel. Viděli, že naše země je slabá. Právě teď vyšli do ulic ohňostory, ale příště přijdou s Samostatnou otázkou je, kolik bude zemi stát zábava s ohňostroji. Jen spálené autobusy stály 200 tisíc až 550 tisíc eur za kus a těch bylo hodně, nemluvě o tramvajích, které byly také poškozeny. Jen v pařížském regionu se škody na veřejné dopravě odhadují na 20 milionů eur. Stovky zdemolovaných a vyrabovaných obchodů, Zapálená auta, rozbité výlohy, zapálené knihovny a školy. Bylo spočítáno, že na úhradu škod bude potřeba 200 až 250 milionů eur. Část samozřejmě zaplatí pojišťovny, ale ve Francii je to pomalý proces. Kromě přímých ztrát jsou tu i ztráty nepřímé. Například lidé přijdou o práci, protože obchod, kde pracovali, byl vykraden nebo vyhořel. Mohou sem patřit i škody v cestovním ruchu, protože v době nepokojů došlo k vlně rušení cest, protože mnoho lidí nechtělo Francii navštívit, když viděli tyto zprávy. Pokud jde o celkovou náladu národa, byl patrný posun doprava spojený s nárůstem sympatí k Marín Lepénové a její straně. Pro Rusko je to obzvlášť zajímavé, protože se objevuje politik, který zohledňuje zájmy naší země. Marín Le Penová se zasazuje o uznání Krymu za ruský a o mírové řešení konfliktu na Ukrajině a opakovaně zdůrazňuje, že dodávky zbraní Kijevu by situaci jen zhoršily. Dodávat zbraně Ukrajině znamená přispívat k prodlužování konfliktu. Rostoucí vliv Marine Le Penové samozřejmě Macrona znepokojuje, proto se snaží hrát na pravici, když nejasně slibuje nějaký možný trest pro rodiče výtržníků. Je nepravděpodobné, že by to mělo vážné praktické důsledky. Pro Macrona je důležitější vytvořit zdání řešení a ochoty reagovat na požadavky veřejnosti. Pokud se však výtežnosti budou opakovat s ještě větší silou a pokud se budou shodovat například s olympijskými hrami plánovanými na příští rok, obraz Francie, který už tak utrpěl, bude silně poškozen. Na druhou stranu, čím více bude Macron pohlcen domácími záležitostmi, tím méně bude mít příležitostí odvést svou pozornost k zahraničním záležitostem, například k poškození Ruska. A přitom opakovaně deklarovat svůj záměr způsobit Rusku strategickou porážku. I když můžeme s jistotou říci, že i kdyby ve Francii vypukl totální chaos, francouzsko prezidenta to stejně neodradí od měšování se do cizí záležitostí. Já si jen dovolím poznamenat, že to, že Marine Le Penová je francouzskou patriotkou a vlastenkou, neznamená, že je spojencem Ruska. Pro ní jsou nepochybně daleko důležitější zájmy Francie. Na druhou stranu, žádný vlastenec nebude rozmíchávat nenávist a svou zemi tahat do války v Evropě za americké zájmy, a spíše bude hledat a podporovat porozumění mezi národy od Lisabonu až po Vladivostok. A budeme pokračovat v Holandsku. Pardon, správně to má být v Nizozemsku použijeme people's voice. Depopulace Lékaři v Nizozemsku dostali příkaz začít provádět eutanazii občanů s autismem a dalšími lehkými postiženími bez obav stresního stíhání, a to i v případě, že pacient již neprojeví přání zemřít. Kingstonská univerzita provedla šetření případů eutanázie v Nizozemsku, které bylo provedeno v letech 2012 až 2021. Zjistila, že přibližně 40 lidí, kteří byli označeni za autisty nebo mentálně postižené, bylo násilně usmrceno. U pěti osob mladších 30 let, které lékaři usmrtili, byl jako jediný důvod rozhodnutí ukončit jejich život uveden autismus – Zjistila britská studie. Informuje o tom denník New York Post. V těchto případech si odborníci kladli otázku, zda se zákon umožňující lékařům usmrtit smetící injekcí pacienty se sebevražednými motivy příliš nevzdálil od původních záměrů, které měl při svém přijetí v roce 2002. Kasper Raus, odborník na etiku a profesor veřejného zdravotnictví na Belgické univerzitě v Chentu, uvedl, že typy pacientů, kteří vyhledávají lékařem asistovanou sebevraždu, se v posledních dvou desetiletích v Nizozemsku i Belgii, kde je rovněž legální, výrazně změnily. Nejprve se jednalo o nevyléčitelně nemocné a velmi tepící, později se okruh kandidátů rozšířil – když se Nizozemsko stalo první zemí, která legalizovala lidskou eutanázii, debata se soustředila na nevyléčitelně nemocné lidi s rakovinou a ne na lidi s autismem, řekl profesor Raus. Aby mohl pacient podstoupit eutanázii, musí splňovat přísné podmínky, mimo jiné musí trpět nevyléčitelnou nemocí, která mu způsobuje nesnesitelné fyzické nebo duševní utrpení. O tom, kdo má nárok na eutanázii, však vždy nakonec rozhodují lékaři. Podle Nizozemského vládního výboru pro hodnocení eutanázie se během přibližně desetiletého období, které studie zahrnuje, rozhodlo v Nizozemsku pro eutanázii zemřít téměř 60 000 lidí. Z těchto úmrtí výbor ve snaze o transparentnost zveřejnil dokumenty a údaje o devítistech případech. Výzkumníci z Kingstonské univerzity se zabývali těmi devítisty případy a zjistili, že 39 z nich, tedy 4,3%, mělo autismus nebo mentální postižení. Z těchto 39 osob bylo 18 mladších 50 let. Mnozí z pacientů uváděli jako důvod ukončení života řadu psychických, fyzických a s věkem souvisejících onemocnění, včetně nesnesitelné osamělosti. Osm lidí však jako zjevnou příčinu svého utrpení uvedlo faktory související s jejich mentálním postižením sociální izolaci, nedostatek strategií zvládání, neschopnost přizpůsobit se změnám nebo přecitlivělost na podněty. Jedna z hlavních autorek zprávy, Irene Tiffy specialistka na paliativní péči z Kingstonské univerzity, spochybnila etiku ukončování života autistů. Není pochyb o tom, že tito lidé trpěli, řekla. Ale je společnost opravdu v pořádku, když vysílá zprávu, že neexistuje jiný způsob, jak jim pomoci a že je lepší, když zemřou. Jedním z osmi lidí uvedených ve studii byl autista ve věku 20 let. Podle záznamů z případu se od dětství cítil nešťastný a byl pravidelně šikanován. Mladý muž toužil po sociálním kontaktu, ale nebyl schopen navázat vztah s ostatními a nakonec se rozhodl, že chce zemřít, protože žít takto ještě několik let by bylo ohavné. Nizozemský psychiatr dr. Bram Sizo je tímto trendem znepokojen. Někteří pacienti jsou z vyhlídky na smrt vyloženě nadšení, řekl Sízo. Myslí si, že to bude konec jejich problémů a konec problémů jejich rodiny. Podle studie nízozemští lékaři v jedné třetině případů zjistili, že u lidí s autismem a mentálním postižením neexistuje žádná vyhlídka na zlepšení. Simon Baron Cohen, ředitel Centra pro výzkum autismu na Cambridgeské univerzitě, se obává, že takto postižení lidé nemusí rozhodnutí o ukončení svého života plně pochopit. Označil za zavažení hodné, že jim nebyla nabídnuta větší podpora a místo toho byli jednoduše usmrceni. Tady se nabízí otázka. Nepřipomíná vám to čirou náhodou akci T4, což byl tajný program vyvražďování postižených lidí v nacistickém Německu a na jím kontrolovaných územích, který byl ideologicky založen na nacistické nauce o rasové hygieně. Systematické vyvražďování postižených bylo zahájeno v roce 1939. Podobnost čistě náhodná. A teď je tu doktor Ivan David v rozhovoru pro parlamentní listy. Jaká solidarita? Vždyť vykrádají nás. V posledních dnech se v Česku o orgánech EU mluvilo hlavně v souvislosti s dohodou o migraci, kterou minister vnitra Vít Rakušan označoval za Evropskou maturitu České republiky. Podle posledních zpráv tuto dohodu stále odmítají Polsko a Maďarsko. Jak to tedy vypadá s její realizací? Setrvalým cílem Evropské komise a většiny Evropského parlamentu je pokračování masové imigrace s tím, že ti, kteří přicházejí nepozvání, již nebudou označováni za nelegální. Má se urychlit proces jejich legalizace s tím, že bude urychleno asilové řízení a to zejména u některých kategorií osob označovaných jako zvlášť zranitelní, Teprve ti, kteří budou odmítnuti, budou nelegální. Další změna je v tom, že už se jako akceptovaný důvod pro udělení azylu uvádí, že přicházející osoby jdou za lepším životem. Tedy má se akceptovat ekonomický motiv imigrantů. Už si nikdo nehraje na to, že jde o válečné nebo klimatické uprchlíky. Oficiálně se nyní v Evropském parlamentu hovoří o potřebě příchodu talentů. Talentem je ovšem každý, kdo by i jako negramotný mohl vykonávat jednoduché práce. Jestliže se ve zdejších sdělovacích prostředcích hlavního proudu hovoří o snaze omezit imigraci, je to typická dezinformace. Tato koalice a současná vláda v České republice se chová jako protektorátní úřednictvo, nikoli jako obhájce zájmu občanů země, v níž bohužel vládnou. Tím se podstatně liší od Orbánovy vlády. Protektorátní slouhové v České republice se snaží dokazovat svoji věrnost evropským hodnotám. Jde ovšem o eurounijní hodnoty, v uvozovkách hodnoty, které jsou opravdu perverzní. Sami to vnímají tak, že složili maturitu a teď už jsou dospělí a proto zaslouží chválu představitelů EU. Asi očekávají, že na ně budeme hrdí. Oni se nesnaží pro lid České republice nic získat. Oni odezírají zertu přání důležitých figur EU. I ta nejhloupější manželka ví, že více dosáhne svým ne než bezvýhradnou povolností. Maďaři a Poláci svým vzdorem opakovaně dosáhli respektování zájmu svého lidu. Vládu České republiky lid České republiky nezajímá. Chtějí se osvědčit jako spolehliví sluhové unijních škůdců. Podle posledních informací se von der Leyenová dohodla s předsedou vlády nově předsedajícího Španělska Sanchezem, že budou protesty Maďarska a Polska ignorovat a použijí možnost většinového rozhodování v záležitostech imigrace. Pro nás to znamená stále více afrických a blízkovýchodních imigrantů na výletě přes volně prostupnou hranici České republiky. A také, že budeme platit a platit, kromě splácení nesmyslných půjček, které si vzala za nás Evropská komise s nadšeným souhlasem většiny europoslanců, včetně těch z České republiky. V jednom případě jsem byl jako jediný z celého Evropského parlamentu proti a následně vystaven posměchu mainstreamových novinářů, že jedině David odmítá peníze pro Českou republiku. David odmítá. Aby ještě naši vnuci platili dluhy za nesmyslné projekty. Jak se díváte na podobu této dohody, o kterou velmi usilovalo švédské předsednictví? Je pro SPD nepřijatelná. Máme být solidární a trpět důsledky jejich rozhodnutí. Nemáme například stejné zemědělské dotace, prostě se rozhodli, že budou mít i nadále více. Máme stejné ceny, ale třetinové mzdy. My jsme nerozvrátili žádné své kolonie, neprováděli genocidu v Africe, Ázii, Americe a Austrálii, nebudovali jsme tam koncentráky a neplenili zdroje. Teď vykrádají i nás. A my máme být solidární. Jak se ve vašem zemědělském výboru vyvíjí kauza ukrajinského obilí, u kterého Evropská unie slíbila, že najde společné řešení, aby země sousedící s Ukrajinou nebyly zaplavovány tamní produkcí sporné jakosti, jako se to stalo před několika týdny? Je to tragikomické. Ti, kteří nejvíce volali po usnadnění vývozu obilí a jiných komodic z Ukrajiny, teď trvají na zákazu dovozu do jejich zemí. Jak to, že nejsou solidární? Nalezené řešení je dočasné a má typickou formu. Pět zemí východní Evropy dostane očkodnění. Česká republika o něj nezažádala. Takže my se složíme na podporu, ale žádnou nedostaneme. Celá záležitost s vývozem je podvod. Hlavní ukrajinští vývozci jsou nadnárodní společnosti. Nadnárodní společnosti také bohatnou ze spekulací s dovozem a cenami komodit. Když se schvalovaly navýšené kvóty na dovozy, samozřejmě se argumentovalo zárukou kvality. Nevěřil jsem tomu ani minutu. Velká většina obilí neopustila Evropu. Vůbec nešlo o záchranu hladovějících a rumunský poslanec ještě stěžoval, že tehy v Africe a Ázii teď obsazují rusové. Například Poláci mají 200% obvyklých zásob, teď před sklízní, a bulharští zemědělci prodali jen 60% svého obilí. Prostě mnozí politici se chovají slaboduše pod vlivem propagandy a emocí. Hrají jako šestiletý šachista, schopný promyslet nejvýše jeden tah dopředu. Dost postatnou částí agendy zemědělského výboru bylo uplatňování pravidel Green Dealového programu Fit for 55 vedoucí k dekarbonizaci. Některé z nich byly velmi pozoruhodné, třeba vybíjení hospodářských zvířat, protože produkují příliš metanu. Jak to s těmito nápady vypadá aktuálně? Jestli ten program dekarbonizací aspoň trochu ochrání přírodu, o tom lze velmi vážně pochybovat ale cíle snížit produkci zemědělství zemí Unie bude dosaženo. Tím se podaří vytvořit prostor pro dovoz komodit ze zemí, kde si s pesticidy, hnojením, vypalováním lesů a dodržováním sociálních standardů rozhodně nelámou hlavu, včetně Ukrajiny samozřejmě. Na těchto nápadech se nezměnilo nic. Jen i ti nejpovolnější a nejeurohurejští poslanci zemědělského výboru už začínají brblat. Odrážejí totiž měnící se mínění obyvatel v jejich zemích, ne tak jejich kolegové v mnohem mocnějším výboru pro životní prostředí. Europoslanec Vondra vyjádřil názor, že současná převaha socialistů, zelených a dalších skupin, které věří v záchranu světa prostřednictvím regulace, je v Evropském parlamentu unikátní a po příštích volbách už se nepodaří zopakovat. Vidíte to také tak? Skupina poslanců hlasujících pro škodlivé nesmysly tvoří 60 až 70 Nevěřím, že se to brzy změní. Oni mají obrovskou podporu médií, která úspěšně dezinformují o záměrech a reálných důsledcích. Tato média formují názory většiny voličů ve všech zemích EU. Nevím, jestli pan Vondra optimismus jen předstírá, nebo si to opravdu myslí. Téma potravin, abych se k němu vrátil, hýbe i českou politikou. Bývalý minister zemědělství Nekula se zapsal do dějin využíváním jemného nátlaku na prodejce, aby zlevňovali. Je podle vás tato zákulisní taktika správnou cestou, nebo by měla být ochrana spotřebitele realizována jiným způsobem? Nyní máme nového ministra zemědělství, lidovce Marka Výborného. Nekula nerozuměl zemědělství a trhu se zemědělskými komoditami a potravinami ani zamák. Pochybuji, že teolog výborný bude lepší minister. Oni nemají snahu nic změnit proti vůli nadnárodních zájmových skupin. Nemůžeme dosáhnout lepšího stavu, pokud hrajeme podle jejich pravidel. Celkově se zdá, že ve vládní koalici stoupají spory i kvůli balíku fiskálních reform, Očekáváte, že v této podobě dokončí volební období? Myslím, že ne všichni budou chtít účastnit se výpravy na vládním Titaniku až do konce. Budou vládu rekonstruovat, možná sami nepřiznaně iniciují vznik úřednické vlády, aby před volbami nebyli u toho a zachránili část vyhlídek na volební úspěch. Co vůbec říkáte na záměry této vlády v oblasti šetření ve veřejných výdajích, které někteří označují za značně asociální? Asociální vláda má asociální politiku. Má prostě jiné priority, než jsou zájmy občanů. Jak bylo v Bruselu vnímáno víkendové dění v Rusku? Čeští ministři hovořili o tom, že Vladimír Putin je fatálně oslaben. A pokus opuč Prigožinovi armády je začátkem jeho konce. Bylo to v Bruselu podobné. V Bruselu jsem v tu chvíli zrovna nebyl, ale dovedu si představit. Jako obvykle přání oce myšlenky. Hloupí politici věří vlastní propagandě. Oni tomu většinou opravdu věří. Byla by to legrace, kdyby takový lidé fatálně nezasahovali do našich osudů. Je z toho vidět, jak moc potřebujeme pravdivé informace a jak moc škodí dezinformace, které oni neustále šíří. Do mezinárodního povědomí se v této víkendové anabázi zapsal i český minister zahraničí Jan Lipavský svým tweetováním o blížící se dovolené na Krymu, na které reagovala mluvčí ruského ministerstva zahraničí Zacharová. Je právě toto styl komunikace, kterým by se měl prezentovat šéf České diplomacie. Poslední tři ministři zahraničních věcí České republiky byli a jsou nejen ničemní, ale i hloupí. Co od takových lidí čekat? Na jaké úrovni jsou ti, kteří je do funkcí nominují? Je to třetí garnitura, která je současně důsledkem i zárukou pokračujícího úpadku. Jsme zhruba sedm minut za polovinou dnešního monitoru a tak tu mám pro vás jednu pozvánku. V sobotu 22. července, tedy zhruba za dva týdny, se koná v Ostravě festiválek Patriot Fest. Místo konání je Anin Dvůr a začátek je ve 12 hodin 30 minut. Na tomto festiválku vystoupí Jorek, Rotika, Jakub Jáka Moravčík, Pavel Foltán, Lucie z Hory, Svetoslav Hameliar a Pepa Nos. A pozor, až na místo, které je v lese, se dojet autem nedá. Je možné zaparkovat v areálu bývalých kasáren Koblov a zbytek dojít pěšky, což je cirka 2 kilometry. Ovšem pořadatel slibuje, že pro starší či handicapované zajistí odvoz od kasáren. A budeme pokračovat komentářem Josefa Vohnouta. Nepřítele plány zhatí naše nebinární toalety. Soudružka Renáta Zajíčková se nás rozhodla přiblížit ke spravedlivějšímu světu a navrhla zavedení nebinárních toalet. No není to úžasné? Tato norma nás přiblíží skvělému životu na západě, jehož obdivuhodnou vyspělost můžeme v současné době zřetelně vidět na předměstích ve Francii. Kdyby tam byly bývaly včas správně označené záchody, nemusela tam teď hořet auta. Nikdy mě nepřestane překvapovat, jak se politici napříč celou Evropou předhánějí v tom, kdo vymyslí větší pitomost. To zrychlení k naprosté debilizaci je prostě dechberoucí. Naše vláda po skoku má v tomto oboru neuvěřitelně vysoké skóre, ať už je to soudruh Lipavský s jeho dovolenou na Krymu, nebo soudruh Rakošan s jeho prosazením českých zájmů ve formě přijetí migračních kvót. Nezapomínejme na soudušku Černochovou a její skvěle vyjednanou smlouvu a výhodnými nákupy vojenské techniky v akci, a nebo hvězda festivalu debility soudružka druhá Svetrová. Tam snad ani není nutné připomínat za co, neboť ta se umistuje pravidelně. Tak snad ani nebudu muset zmínit Pepu a jeho podepíšu zákon o důchodech, ale udám se u soudu. Výběr je velice bohatý, ale pravda myslel jsem si, že zákaz asistované sebevraždy pro neočkované proti covidu hned tak něco nepřekoná, Leč když každý přiloží ruku k dílu, tak získáme vítězný návrh. Udělat si trochu jasno ve světě soudružky zajíčkové může její oficiální web, kde dominuje článek Bez skutečné reformy vzdělávacího systému se v éře inovací neobejdeme, který je krásnou ukázkou esence zmrdích keců. Splňuje nejvyšší nároky na to, jak mnoha krásnými slovy nezdělit žádný obsah soudružka Zajíčková měla pocit, že je čas, aby přispěla něčím hodnotným do debaty. Že je čas vylepšit ten vzdělávací systém, zvláště když máme tu éru zlepšovacích návrhů a rozhodla se, že dohoníme naše nedostižné vzory. Ne, nenavrhla, abychom přijali nějaký vhodný počet syrotků, tím se proslavila jiná aktivistická dobrotruska – ale hodila na stůl zákon o zavedení nebo možnosti zavedení nebinárních toalet. Všude, kde to mají, se to skvěle osvědčilo a vedlo to k osvěžení vzájemných vztahů, jako to ukazují třeba v partičce IT. Po zavedení tohoto opatření naši žáci v testech vyletí nahoru, protože nebudou muset řešit, do kterých dveří se dnes vydají a jak jim zbyde čas na učení. Pustme k něčemu liptarda. A takhle to dopadne. Vymyslí nebinární toalety. Přemýšlím, co to takové slovní spojení nebinární toaleta znamená. Jsem jen nevzdělaný vohnout, ovlivněný pruskými narrativy a v novořeči moc silný nejsem, ale za to umím používat slovník cizích slov. Slovo binární česky znamená dvojkový, dvojitý nebo složený ze dvou. Předponané znamená zápor, tedy popření nebo opak. Tudíž dostáváme nedvojitou toaletu. Takže, jestli tomu rozumím správně, tak škola musí zbourat každý druhý záchod, aby měla lichý počet toalet, nebo je musí omezit na jeden pro všechny. Ale kde pak? Logika je rasistická. Vetež, cispatriarchálních nímandů a nebinární toaleta zní mnohem lépe než pojďme všichni sát na jednu hromadu. Nic tak neosvěží den, jako společné sání bez ohledu na pohlaví. Není nad to, když se společnost přizpůsobuje pošukům. Co soudružko zajíčková to tak trochu vylepšit a nechat žáky kopat latiny na školní zahradě? Nezmenšilo by to jejich uhlíkovou stopu? A co jsou družko, když uvidím nějakého úchyla, jak následuje na záchod moji nezletilou dceru? Můžu se identifikovat jako zubní víla a pár zubů mu vyrazit. Proč by zrovna zubní víla měla být nepovolená sebeidentifikace? Chci, abyste to tolerovali. Taky dost nechápu, proč po tomhle průkopníkovi společných zážitků na toaletách pátrá policie. Třeba se identifikoval jako kamera a jen dělal to, k čemu je určen. Proč to netolerovat? Jo, aha, natáčení bez souhlasu porušil práva žen. A co moje právo? Aby na mě nečuměla nějaká cáklá bába přichcání nic? Dětí, které pochybují o své pohlavní identitě, přibývá a tak to vyřešíme tak, že jim odmala nedáme ani náznak odpovědi na otázku, jaká vlastně je budeme jim spát do hlav tyhle vouksračky a pak se budeme divit, kde se v dětech bere ta nejistota, deprese a proč pak to pak řeší agresivitou. Budeme financovat darmožrouty z neziskovek na řešení tohoto problému. Myslíte si, že jen tak kecám, aby byl článek delší? Zkuste si přečíst istambulskou úmluvu a nezapomeňte taky na důvodovou zprávu k ní, protože ta má být právně závazná. Výsledkem práce těchto dobrosrdečných budovatelů nové společnosti bude, že se problém stále bude prohlubovat a bobtnat ve spirále sebedestrukce. Obvykle to probíhá tak, že když se liptardí báječně znějící keci promění ve skutečnost, celé se jim to sesype na hlavu. Obviní z toho netolerantní společnost, objeví se další nesmysl a kolo se opakuje. Ale to nevadí, Hlavně, když budeme jako na tom báječném západě. Miluju neotřesitelnou logiku argumentů. Mají to na západě, tak je to dobré a musíme to mít taky. Soudušce zajíčkové asi nikdo doma neříkal základní výchovnou větu: Když druzí budou skákat z okna, tak vy taky. Ale pořád jsme od toho úžasného pokrokového západu poměrně dost daleko. Třeba v takové Británii už se jim dětičky identifikují jako zvířátka. Ne, to nejsou masky na karneval, kdy jdou ratolesti za pejska nebo kočičku, ale je to tak, že se chovají jako zvířata. Oni to v té Británii myslí vážně, že svobodou se rozumí chovat se jako duševně méněcený. Že úchylnost je ta správná norma a každé sebeomezení škodlivé. Školy to tolerují a rodiče se už v tomto svobodném systému neodváží ani pípnout, natož tak dát potomkovi pár výchovných. Nebo zkusit trochu neotřelé léčby s tím, že jako koník budete tahat celý den klády v lese. Příznačné pro tuhle společnost lunatiků je to, že takovou praxi museli omezit na ministerské úrovni. Učitelé sami netuší, co je a co není správné. Bývalý britský ministr školství Nadhim Zahávy šel dokonce dál a chtěl by zrušit i nesprávná zájmena. Stačí si přečíst to typicky britské jméno a je jasné, jak tohle všechno skončí a kam se kivadlo zpátky zhoupne. A to, že absolventi podobných škol neumí pořádně ani číst ani psát, nikoho netrápí. Tady se nabízí otázka, za těmto dětem nedávat třeba na svačinku syrové myšky a do třídy bedínku s kočkolitem, no ne? Nebudeme je přece utlačovat, když máme to inkluzivní školství. Dítka by si pěkně zamňoukala, zahrábla bobek do písku. Krásané. To by dost pomohlo, aby se společnost stala tolerantní. Bylo by to takové otevřené a svobodné, jako když se nějaká třeba úplně namátkou poslankyně cítí jako kráva tak by mohla do zákonů prosadit, že má právo dělat kravince přímo na podlahu. To by, panečku, byl teprve pokrok. A aby bylo naprosto jasno, ani trošku mě nenapadlo, že by kálení na podlahu bylo užitečnější činnost než přibližování naší společnosti k rozvinutému západnímu vzoru podobnými hovadinami. Pokud tato soudružka představuje svoji voličskou základnu se vším všudy, tak je tahle společnost opravdu šílená. Poněkud lehký tón předchozího komentáře ještě umocníme vele důležitou zprávou. Pacient zemřel při sexu se zdravotní sestrou. Zdravotní sestra z nemocnice ve Velském Wrexhamu se zodpovídala před disciplinární komisí z toho, že měla v autě sex s pacientem, který během aktu zemřel na infarkt. Žena přišla o místo, a půl druhého roku nesmí vykonávat svou profesi. Prý poškodila dobré jméno profese. Disciplinární komise odůvodnila verdikt tím, že sestra porušila tři zásady a poškodila dobré jméno profese. Podle poroty bylo jednání sestry významným odklonem od standardů licencované zdravotní sestry a je zásadně neslučitelné s jejím setrváním v profesním registru. Ještě že tak. Představte si nedojít až na vrchol a ještě být trestán. Ale jaký pak odklon? Já osobně si na rozdíl od té komise myslím, že poskytla nadstandardní službu. Inu, kde život vzal, tam život dal. No ale řekněte sami, co je lepší, nějaká eutanázie, nebo odejít do náruče smrti, do které vás odvede anděl v sesterském mantlu. Když to tak čtu, tak co chlapy? Co byste si vybrali v poslední chvíli svého života? Kněze nebo takovouhle zdravotní sestřičku? A ještě poučení, jako v každé správné bajce. Ženy mnohdy říkají, promiň, bolí mě hlava. Chlapy mohou mít odteď taky skvělou výmluvu. Promiň, drahá, mohlo by to se mnou seknout. A v posledním dnešním příspěvku opět zvážníme. Je tu Jindřich Kulhavý. Kde se berou? Rozhlednete-li se kolem sebe, či vezmete-li v potaz obsah sdílených příspěvků na sociálních sítích, velmi často na vás vyskočí fotky či videa, na nich jsou námětem krásná auta, lodě, atraktivní dívky či třeba luxusně vypadající nemovitosti. Je v celku evidentní, že se většina lidí nemíní zabývat totálními výmysly typu ekošílenství, gender, klimatohistorie a dalšími idiotizmy, které do vás pod tlakem valí politici a média. A přesto lze konstatovat, že nás v poměru k počtu normálně uvažujících běžně toužících lidí relativně malá parta vyšinutých ideologů tlačí do kouta. Je celku přirozené, že lidé mají rádi krásu v mnoha podobách. Estetické vnímání má každý rozdílné, ale ať už jste příznivcem čehokoliv, neznamená to, že nedokážete pochválit či obdivovat i zajímavosti z jiných sfér. Navíc se dá sladit více zájmů. Můžete milovat krásnou přírodu, rychlá auta, magičnost ženy, dobré jídlo, ladné tvary námořní jachty a ještě jít na koncert vážné hudby. Bohužel existuje pár hlupáků, kterým budete vždy tenem v oku a budou vám chtít vzít něco z toho, co vy považujete za příjemné koření svého života. Milovníci atraktivních aut, ale i běžní uživatelé motorových vozidel mohou nechat většinou oči na vrcholných modelech velké většiny populárních automobilek. Dá se říci, že značky Ferrari, Porsche, Lamborghini, Bugatti, Pagani nebo McLaren a pár dalších vyrábí skvosty na kolech, o kterých každý normální kluk sní a pro dívky je jejich vlastnictví impulzem k seznámení se s jejich majitelem. To proto, že mít doma v garáži některý z těchto kousků znamená nejen určitou míru umění vydělat peníze, ale zároveň schopnost jít za svými sny. Takoví lidé jsou často hybnou silou lidstva nebo její součástí. Nemusí však vlastnit jen nejluxusnější auta. Mercedes, BMW či obyčejná Škodovka mohou být s stejně jako mít Hypersport, záleží na vztahu k autům a možnostem. V Africe je vrcholem zájmu solidní pick-up. Lásku k motorismu ve většině části Indie prevíte vlastnictví motocyklu. Pořád máte o čem snít. A v daných oblastech máte-li něco takového, jste pro místní středem obdivu. Pořád patříte do skupiny, které chtějí různé gréty a jí podobní sebrat to, co může být za jistých okolností středobodem vašeho zájmu? Ať jste mladší, staří, láska k motorům je prostě tak silná, že se jí nikdo normální vzdát nechce. A ani k tomu není opodstatněný důvod. Vztah mezi mužem a ženou je dalším a zásadním motorem lidstva. A základem k jeho udržení. Můžete milovat auta. Letadla a lodě, ale největším zázrakem světa je zrození. Příchod dítěte, mláděte na svět je fascinujícím okamžikem a jeho další vývoj ukázkou síly přírody. Genderové šílenství je protikladem této přirozené nádhery a snaha vytvořit prostředí, v němž by se muž a žena žijící v rovnováze dané historií lidstva necítili přirozeně, je zločinem. Vzpomeňme na konec římské říše, která doplatila na úchylnost, provázející konec její éry. Homosexualita a další prévy nudící se tehdejší společnosti vedly nejen k válkám, ale v mocenských centech i k devastaci vztahů mezi muži a ženami. Ve velkém destrukci Říma přispěly mimo homosexuality i obžerství hraničící s bezúznou konzumací jídla za každou cenu. Včetně nechutného zbavování se dosud snězeného za účelem možnosti dalšího setrvání úplného stolu, prostituce nabourávající rodinné vztahy, mrhání lidskými životy v arénách a další průvodní jevy. A nyní jsou na vzestupu především v nejvyšších společenských sférách podobné jevy. Pedofilie, genderové úchylnosti, satanismus. Snaha nestárnout i za cenu lidských dětských obětí, nesmyslné schromažďování neutratitelných majetků, Gates, Bezos, Soros. Glorifikace umělců, sportovců a některých politiků. Blížíme se do bodu, kdy moc a majetek vítězí nad logikou, fyzikou a matematikou, nad přírodou a lidstvím. Tedy tam kde začal konec mnoha kdysi vyspělých říší a civilizací. A aby toho nebylo dost, odborníci v uvozovkách odborníci se snaží změnit i náš jídelníček. Maso není správné, živočišné produkty jsou škodlivé s výjimkou hmyzu, byť právně u něj je stavitelnost lidmi víceméně mizerná. Navíc riziko požití parazitů obrovské. Rostlinná výroba je zase ovlivněna používáním produktů měnících genetiku, což je stejně škodlivé, jako vstřebávat do těla parazitické organismy. Na stejné úrovni lze vnímat činnost Big Farmy, jejímž cílem není vitální zdravý člověk, ale spíše závislák na produktech této sféry s možností ohraničit délku a kvalitu jeho života. Farmaceutické a potravinářské koncerny často úzce spolupracují a v podstatě určují to, jak je lidstvo zdravotně zdevastované. Ne kvalita ovzduší, ale jejich destruktivní přístup k zákazníkům je určujícím faktorem další existence naší dominance na planetě a schopnosti přežít. Podíváte-li se na výše uvedené, musíte se ptát, kde seberou ti, pro které jsme nepřáteli. A to včetně toho, co máme rádi, považujeme za radost a základní potřeby. Proč se nám stále snaží někdo hovořit do způsobu našeho života a do všeho, co máme mít rádi, co je a není správné? Tito ideologové se dělí na dvě skupiny. Jedni hovadiny vymýšlí a mají se sami skvěle a nadstandardně. Pak jsou tu dělníci devastace lidstva. Všichni ti aktivisté, mediální pracovníci, Naivní hlupáci lepící se k silnicím a ničitelé jsou pouhými nástroji moci koncentrované v rukách nejbohatších a mocných. Patří k ním i politici toužící po přestupu mezi šlechtu. Ve skutečnosti jde pouze o otroky neuvědomující si, jak nicotnými loutkami se staly. Bohužel bez nich by ti nahoře škodit a měnit svět dle svých potřeb nemohli. Tím se vysvětluje rčení, že vše smrdí od hlavy. Ale bojovat a nevzdávat se musíme ve všech jejich vrstvách. Přilepený pitomec je stejně nebezpečný jako ten, kdo ho mediálně či politicky podporuje. Je třeba chápat širší souvislosti a nepodávat se. Používání aut se spalovacími motory není méně ekologické než ekonesmysly, topení v krbu nerozloží planetu do protisměru a likvidací dobytka nespůsobíme šíření ledovců i do Afriky. Homosexualitou lidstvo neočistíme od hříchů a nenarozené děti rozhodně nezmění rovnováhu CO2 na planetě. Nepodléhejme uměle vytvořeným klamům a braňme normální svět. A jsme na konci dnešního monitoru. Ačkoliv je dnes státní svátek věnovaný památce upálení mistra Jana Husa, kromě úvodu jsme se mu prakticky nevěnovali. Co napad? Pokusím se to napravit tím, že pustím písničku, o níž se klidně vsadím, že mezi lidem obecným není příliš známá. Je na toto téma, leč pohled je tak říkajíc typicky český a budu doufat, že mě za její uvedení zrovna dnes nebudou posluchači proklínat. Celá se do dnešní hodiny nevejde, takže kdo bude chtít slyšet její text celý, bude si ji muset poslechnout ze záznamu v archivu Studia Kalich na stránkách Svobodného rádia. Teď už se od mikrofonu monitoru Studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nasledanou.